čekej. Fajn. Čekej, klidu, seď. Čekej. Fajn, super. Ano, teď to bylo velice dobře. Seď, netahej, polož ruku a drž jenom. Čekej, dozadu ramena. Fajn. Dívej se na skok, sílama už, tak. A víš kam jdeš, ano, správně. Neskracovat, vnější otěží. Čekej, bota. Fajn. Čekej, dozadu ramen, čekej. Ano, aspoň takhle, jo, ať to tam nedává o jeden míň.